České třeba jim okolí se zejména motoristé musí potýkat s dopravními omezeními. Ty byly vyvolány úpravami několika silnic. Na některých z nich práce probíhají, na dalších byly odloženy na příští rok. Letos na podzim mělo dojít k úplné rekonstrukci silnice z České Třebové do obce Skuhrov v úseku od křižovatky s místní komunikací ve směru na letiště až po křižovatku s místní komunikací na Studenou Hůru. Tato investiční akce Pardubického kraje ale musela být odložena z důvodu nedostatku finančních prostředků. Zůstává v zásobníku na rok 2016 a samozřejmě velký vliv na realizaci této stavby bude mít za kraje, stejně jako v letošním roce získají dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury. V uplynulých dnech alespoň proběhla výprava těch nejhorších výmolů. Před několika týdny byla naopak zahájena oprava komunikace z České Třebové směrem na Litomyšl. Jedná se o úsek od podjezdu pod železniční tratí v ulici Litomyšlská po odbočku Gájovny u Kohouta. V současné době probíhají přípravy na úpravu podpovrchových částí silnice. Vozovka také bude opatřena novou obrusnou vrstvou, budou dosypány krajnice a bude provedeno vodorovné dopravní značení a výměna dožilých dopravních značek. Celková investice dosahuje částky 14 milionů korun. Tato akce má být dokončena podle plánu. Předpokládaný termín ukončení stavby je stanoven na konec listopadu 2015 a žádné stavebně technické komplikace se v případě této stavby neočekávají. Další omezení dopravní plynulosti vyvolaly práce na silnici 1/14 v ulici Ústecká. V úseku od obchodní zóny po čistírnu odpadních vod probíhala úprava plynových přípojek. Dopravní komplikace vnímají řidiči různě. Problémy nemám, protože většinou to funguje. Jel jsem tady dvakrát za poslední měsíc, takže zatím jsem nebyl v koloně. Teď jsem byl v Brně, tam jsem byl na tom podstatně hůř. Opravdu tankon drom, dneska, když jsem sem přijela, když nemám zrovna nejnovější auto, tak mi to dělá trošku problémy na té silnice. Počkám na semaforu, no. Každý den, když jezdím do práce, tak mě to trošku omezuje, ale to je všechno. Se dá nic dělat, ne? Zmíněná akce má být dokončena na sklonku října. Na jaro jsou naplánovány práce vodárenské společnosti a poté v dalších měsících kompletní rekonstrukce spojená s položením bezhlučného povrchu.